Kapitola 9, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Prohlížej a zakroužkuj správné. Vezmu si tušku a jdu zakroužkovat správné číslice. Kdybych si nebyl jistý, tak se podívám sem. Tady je vzor správných číslic. 0, 1, 2, 3, 4. A teď nevím, jo. Teď jsem pět, se radši podívám. Šest, ano, sedm, osm, devět. Tak, doufám, že to také takhle správně vyberete.